My vás zdravíme ze Zlína, chceme popřát naší Angeličce k 2 letům. Přejeme mi hodně zdraví, štěstí, ať se má pěkně, hodně lásky, maminky a tatínka, Šarlotky. Další přání řekne naše babička, teta Maruš. Hodně zdravíčka, aby ji měli rodiče moc rádi a aby se jí moc dařilo v tom Londýně. Všecko nejlepší. A teď, Angeličko, ještě máme jednoho gratulanta, ale musí si na něho počkat. Dávej pozor, tady na stole, něco se bude dít. Ty ruple. A šlape, čekej, Angeličko. Nepoukáš. Koukám. A už se gratulant nafukuje. Už stává. Co to bude za gratulanta? To není vidět. To teda hodně dlouho, to potom ukážem celé. Vydržet. A už se nafukuje. Za chvíli ho uvidíš celý. Panečku, co to je tam za obrázek? Kdo mu přišel gratulovat ke krásným druhým narozeninám? Myšlenka už se snaží a už bude na světě. Už je tady. Podívej se, krteček a je tam s ním myšička. Všechno nejlepší, Angeličko. Tak si to tam užijte a znovu si to oslavte. Na zdraví. Na zdraví. Ahojte.